prvního účinkujícího. Tím je Martin Ziegelbauer, takže já poprosím, aby přišel sem k nám. Je mu 13 let, kamarádi na něj volají Cigi, jak jsem se dozvěděla. Pochází z Mídlovar u Českých Budějovic. Já u starý malý, boty roztrhaný, já na vojnu nepojedu, až budu mít nový. Tak Jíček to slyšel, hned z komůrky vyšel, boty mi dal udělat, já na vojnu mušel. Thank you.
Vojna, vojna,
vojna není žádnému.